A já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Dobrý den. Dneska tady máme Murder Mystery a je tady vánoční event, nebo jsou tam Vánoce už v lobíčku. A samozřejmě jsme to nestihli, takže se koukneme pak. Jo, začala nám akorát hra a co jsem tak viděla, tak místo coinů tady sbíráte zimní coiny. Ano. A je na tom krásná vločka. A jakoby přidali i novou mapu, která byla z minulého roku. Co je creepy? Tady holka za sklem a no prostě nemá obličej a vypadala to fakt divně. Čekám, kdy mě někdo kuchne do zad. Můžu? Můžeš, ty seš murder? Ne, mám 4%, takže ne. To nevadí. Nevadí? No, nevadí. Zatím jsem nikoho teda... Kdo? Neslyšela jsem, chtěla říct. Já jsem to taky slyš... Aha. Co? Aha. Kde to je? Střelba dokonce i. No, ten je tady, ale nechápu, po kom střílí. Aha, já myslím, že po někom právě. No, střílel, ale nevím po kom. Já jdu sbírat coiny. Já je teda taky sbírám. Mám jich teda teďko habaděj, jinak teda přidali teda novou mapu, jsme teda teďko říkali, která je z minulého roku, a zároveň teda přidali i nějaký vánoční challenge, který máš zase dole, tam jak máš toho Santu. Aha, ty jsem nikdy nedělala. Já taky ne, ale vím, že vždycky na začátek, když se na to potom koukneš, no. Tak můžeš vždycky jako si získat nějakou věc zadarmo, jakoby jednu. No. Token rewards, jo. Možná, nevím. Ok, ok. Je, to jsem tady jako nikdy nezbírala, ale jak jsem minule tady koukala na... Jo, tak pozor, tak první ten týr je tam nic není. Ok, minule jsem se... Vím, kdo to je. Jo, tady vidím mrtvolu. Minule jsem se, už to konečně řekl, mám backfull. Jsem se koukala na ty různý skilly, co tam jsou, jako já mám toho ninču a tak. Jsem mrtvej. Vidím zbraň. Zabila nás všechny tři tam. Ok. Nevadí. Já si jdu pro zbraň, jak se tam mám dostat? Jak se mám dostat nahoru? Počkej, já musím kouknout tebe. Na to auto. Nevím. To já taky... Jak najednou zařvala. Snažila jsem se jít na tu zbraně. Teďka jsem fakt nevěděla, jak se tam mám dostat, ale nevadí. Neba. Ok, lobičko, samozřejmě Vánoce. Oh, a to je hustý. Santa. To je hezký, úplně, to ani nebylo minulý rok, ne? Aha, tam není. Mhm. To je hezký. Ok. Ne, na to koukat nebudu. Tak, někdo mi s těma powers, ano, mi někdo psal, že co, počkejte, já se na to kouknu, že někdo má, myslím, že ten speed, nebo ne, tohleto, tu fake gun, já když už, tak bych chtěla zkusit tu trapku, nebo to, tohodletoho, ale 6000 je fakt mega hodně. Ta trapka za 3 dáci by nemusela být jak zase špatná, no, ale bohužel asi se na to budeš muset koupit, no, ty koliny. No, asi jo. To je ale to ještě vidím jinak. Tady máme udělaný tak jinak vlastně tenhle ten vnitřek. Tady máme najednou úplně jenom jedny schody nahoru a balkónek, že předtím jste měli dva schody a balkónek a teďka už je to takhle do vlastně do očka, když bych to řekla, že jako takhle budete psát očko. Očko? Očko. A jinak je tady kávovar, kde je bezedný kelímek s kávou. No. Divnej robutek a samozřejmě krásná sedačka. A dárky. Jo. Tak jo. Mám 6%. Taky. A seš? Ne. Ale. A hele, ne, fakt nejsem. Neříkej. No, fakt ne. Mám ti věřit? No, jako mohl bys. Aspoň jednou, viď? Jo. Jinak ty jsi říkal teda, že ještě vánoční mapa. No, vánoční mapa z minulého roku. Aha. Ale... Jo, už vím, jak tam jsou ty elfové, ne? Jo. A ty ta dárky tam jezdí na těch konvejerech, oh! Co tam je. Vidím holku. Holka s čepicí. A co se tam děje, bože? Holka s čepicí? Ne, vada, už jde po mně doprčit. Jo, dobrý. Murder šel po mně a týpka to prostě jako využila a střelila jí do hlavy. Nebyla jsi šerif?
Ne, nebyla jsem šerif. Přišlo, že možná jo, protože jsi tak úplně najednou tam vždycky, kde jsi střílel, tak ty jsi tak reagovala. No, já jsem tam byla s nima. Aha. Ale nebyla jsem šerif. Takže ty jsi tam s nima honila. Ne, já jsem se tam jenom takhle vkradla, viděla jsem toho Mordra, pak toho šerifa pak Mordr šel po mně a šerif ji zabil. Jo, dobře. Zapnul jsem. Ok, zase žádná vánoční mapa tady není. To je na prd. Ale tohle to se mi líbí, tohle je fakt hezký, to se, ten vnitřek se mi možná líbí víc, než když tam je ten normální. Jo, je to hezký, fakt jako hezky to udělali. Vypadá to fakt líp. Je celkem škoda, že něco takového, nějaký novýho, něco hezčího neudělají jako normálně, no. Jo, to je pravda. A. 8% a stále i noci. Ano, přesně tak. A Vendo, uděláš si opět klona a umřeš? Klona? No, jak jsi chtěl udělat toho klona, že jo? Počkej, jakýho klona? Nebo vlastně tady v této mapě to není. To je v té druhé. Jo, no to je v té research, no. No. No, to bude zajímavý. Okay, ale kdyby náhodou. No. Tak když tak křič. Křič, jo, takže seš to ty? Ne. Kecáš. Myslíš, že jsem to já? Jo. Proč myslíš, že jsem to já? No, kdyby něco, tak křič. No. A ne? Ne, vlastně ty máš ninju, což jsem slyšela předtím to. Já mám pistol. No. Já můžu dělat pif pif. Kdybych nikoho neslyšela, tak seš to ty. Ok, už slyším někoho. Je to vevnitř někde, takže... Jo, jo, já jsem u toho byla předtím úplně blízko. Úplně blízko. Koníček. Tak schválně, kdo to bude? Já ale, to modrej, nejsem. Modrej kluk, že by? Najednou z ničeho nic vyšel modrej kluk a chce možná zabíjet. Jo, je to modrej kluk. Modrý kluk, ještě aby se strefil. Kurňa! No, samozřejmě se co netrefíš. Kde je? Na tebou. Dobrý. No konečně, už jsem myslel, že se netrefíš, Vašku. Já, ale já jsem šel dozadu a zastavil jsem se a já do hajzlu, co teď? To bylo drámo. Jo, z našeho pohledu to vypadalo, že jsi pěkná lama. Hej. Co si budem, fakt to tak vypadalo. Ty jsi taky lama. No, já jsem lama. No, já vím. No. Opět vánoční není. Kurňa, ale. Opravdu jí přidali, Fašku. Ano, přidali. Nelžeš mi. Nelžu. A proč tam už nebyla? Lidi mi o tom psali. Jo, takže jste kecky. Když tady máš tak takový. Takhle to tady schodíš na lidi, jo? No, já s tím vždycky to musíš schodit na někoho. Dobře. No co, tak přece to nevezmeš na sebe. Já o tom nic nevím. To je pravda. Nic nevím. Tak jo, máme krásných 9%. Taky. Ale s 9% by si už možná mohla být zabiják, ne? No, s pistolí. Ty máš pistoli? Možná. Ukaž. No, ještě nemůžu. Teď můžeš. Nemůžu. Už? Ne. Co když jsi ty, Mordr? Nejsem. Kecáš. Jak ti to mám dokázat? Vytasnuš. Tak no jo, vidíš, no. Nejseš. Dole, v druhém patře to je. A je to prosím tě týpek, který... Vylez. Dobře, má černou bundu, modrý triko a teď šedivý je. Vidíš ho dole, tamičko? Jo, hnědý vlasy? Jo, to je opravdu on. To byl on? Mhm. Opravdu, jsi se tím jistý? Jo. Opravdu? Já jdu sbírat coiny. Viděl jsem ho tam dole zabil. Tak vytáhni tu zbraň. Myslíš tohodle? Ten se je nahoře, no. No, ten se je u tebe. No. Opravdu, a co když ho zabiju a on nebude to on? Tak budu bez řízku. Beru. Ne, to zase ne. Jo? Takže ho mám zabít? Zkus to, no. Já si myslím, že to ale je... Ale budeš bez řízku. Já si myslím, že to je on. Takže mám dvojitý řízek, lidi. Ne, to jsme se nedomluvili. To jsme se nedomluvili, Vašku. To jsem měl říct asi, co? Dostaneš k tomu řízku i salát. Jako bonus, jo. No jasný, jinak bys dostal jenom ten řízek. A co? Kdyby si neměl pravdu, tak nedostaneš ani jedno. Ne, tak bych dostal salát. Ne. Ale no tak, tohle to šikana na tohle to lidi, vidíte? Ona dostaneš bramboru. Nechce, abych dostal jídlo. Jo. Jinak stále tady není ta vánoční mapa. Lidi, vy jste fakt kecali. Tam určitě ta vánoční není. Hele, vy jste kecali. Já se jdu schválně rovnou kouknout, no, jako měla by, no, ale nevím, no, není to tam nikde napsaný, takže... Jo?
Takže kecáte. A Vašek taky. Já? No. Vidíte? Ne, ne, pomoc. Vidíte, on mě nažhaví, že tady je opět ta vánoční, ta dobrá a pak úplný houby máte. Úplný kulový. Jo, houby. Kulový houby? Houby. Dobře. Šmara, tam furt něco píšou do chatu, to se mi nelíbí. A Maki bude sbírat co? Koiny. Dobře. Já... Třeba co mě štve, že máš jenom limit těch 40. To proč ano. Tam nemůžeš mít jako prostě nekonečno, že bys prostě celou mapu sbíral, tak by to možná bylo i lepší. A, pozor. Ou, vás tam normálně pozabíjel celkem rychle. Já ne, já nejsem mrtvej. Jo, ty jsi mordr? Ne. Jo, seš? Ne. Jo, seš? Já tě tady Vašku nevidím. Takže seš to ty. Nejsem. Sáska? Jak to můžu být já, když mám... Aha, tak to nejseš ty, dobře. Je to tamhle ten kluk. Kdo? No za tebou. Ty mu celou dobu utíkáš. Aha. On čel celou dobu za tebou. Ty bogo, tak teďka jsem se fakt minula. A já že vtf, jakýho kluka myslíš? No, to jsou dobrý. Já jsem fakt nevěděl, ale... Okej. Ty, co máme teďko dělat, ale... No to nevím. Kde je zbráň? Ta holka jí má. Že holka je levá. Kámo, střílej, ne? No, je pomprvý, vystřelila. Tak šup, ale. Tak je mrtvá. Ne, není. Jo, je. Kurňa! Seš mrtvej. Tak, hups. Ježíš, jsem mrtvá. Ne. Jsem mrtvá. Taky jsi zezelenala? Taky jsem se zezelenala, ano. Nevadí. Hele, teď... Je tady iglu. Hele, teďko říkám, podle mě na 100% teď tady ta vánoční mapa bude. Na potvoru. Maki si dělá fotku. Jo. Mhm. Ukáž Maki v iglu? No, už tam není. Je. Už tam není. Já myslel, že řekneš, že se mnou si chceš udělat ne, fotku. Ne, už mám fotku, nebyl jsi tam. Tam se mnou. Nejdu tam s tebou, to už je nechceš daleko. Nechceš tady u elfa si sednout? Nechceš si sednout u elfa. Ok, hele, hele, takhle. Tak si sedni u elfa, já vidíš, si tam sedat nebudu. U elfa? No tak si tam seď. Ty jo, dobře vyhrál, no. Dobrý. To moc dobrý není. Musel jít zrovna za tu skříň, bylo to dost nepříjemné. Tak jo, tak prosím, teď by tady mohla být ta mapa. Jestli není, nebude, tak nemáš jídlo večer. Cože? Ani pití. Ne. Tak jo, jídlo máš, ale pití ne. Hm, není tam, takže jsi bez pití. Ne. Je bez pití. Lidi vidíte tu šikanu? To je čistá šikana tohle. Hele, jídlo budeš mít, jo. Mohlo to dopadnout, že nebudeš mít ani to jídlo. Já si myslím, že Makina si stejně něco vymyslí, abych ho i neměl. Je to dost pozdní. Takže teďka, pokud budeš mordr nebo šerif, tak nemáš jídlo. Dobrý, tak jsem zelený. Jsi zelený, jo? Jo. Tak si nerozbalíš dárky. Co? Dobrý, celka, to se mi líbí, to jsem měla dát jako první. Pomoc. No, bez dárku, já si mě jako všechny ukradneš a všechny si rozbalíš ne, sama? Ne, budeš je tam mít do příštího roku. Co? Ježíš, to bych tam, ježíš. Týpek tady v modrým je murdr. Murdr? Super. Já ho ještě neviděla. Jo, má ninju. A já jdu pro zbraň. Jo, už ho vidím. Tak ho ale zabij, ne? Střílej. Kámo. Ne, že střelíš mě. Kurňa. Vašku, jestli se netrefíš. Tak co? Tak seš... noob. On tě zabil, ty bogo, vážně? Hups. Zapoh ty. Dobrý, on tady zabil jinýho týpka v modrém. Ten šerif, co to vzal. Chudák. Okej. Okej, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. A nebo poslední šance? Ne, jenom se koukneme, jestli tam bude ta mapa. Pokud tam bude, tak si ji dáme. Pokud dobře, ne, tak ne. Teďko na potvoru tam bude, už to úplně vidím. Spíš si myslím, že tam nebude.
není, takže... To si děláš srandu, ale už... Okej, okay, vánoční mapa tam opravdu asi není, nebo neměli jsme na ní štěstí, což mi přijde dost divný, ale okej. Okay. My se uvidíme u dalšího videa, takže doufám, že se vám to líbilo. A mějte se krásně, užívejte svátky, volno a tak. A možná i ten sníh, pokud nějaký bude. Takže se mějte krásně a čus. Čus.